Dokud vládla zemi zvířata, vše bylo v rovnováze. Pak přišel člověk a všechno si vzal. Tři mrtví a pět zraněných má na svědomí párek lvů, který uprchl ze zoo v Los Angeles a zamířil do rušné oblasti Hollywoodu, kde zabil v uličce další dva lidi. Někdo musí planetě vrátit rovnováhu. A my to nebudeme. Vzájemně komunikuji. Premiérový seriál Zoo. Každý večer na Nova Action.